advent je to období před Vánocemi. A pro mě, jako pro muzikanta, i když to platí, je to relativní, je advent doba, kdy jedeme s kapelou a hrajeme adventní koncerty předvánoční, kračůnovské, jak tomu říkáme, protože jedeme s repertoárem, který se týká zimního slunovratu a samozřejmě adventu i Vánoc, a tomu říkáme kračůnovská šňůra. Tak je to radost, ale je to hlavně radost sdílená a mně se líbí ta mnohonásobná energie, kterou mi to zpátky přinese, a sdílení, takže já to miluji, mě to vždycky nesmírně dobije, takže jsem za to moc ráda. Mně se líbí lektor, jak zpívá, takže Tomáš Kočko je dobrý, líbí se mi jeho texty, mám rád jeho muziku. A takže to byl jeden z velkých lákadel, byl Tomáš Kočko, a to jsem si užil, protože se mi líbí i ta stylová pestrost, kdy jednotlivý adventní dílny jsou trochu jiný hudební žánr, takže to jsem si moc užil. Tam jsou tři hlasy, které za sebou nastupují a vlastně se to kanonovitě opakuje, pak se to sejde zase v té tonice a zase hejme do píčka, já nepřekla. Já se hlavně rok těšila a doufala jsem, že to vyjde, kaplo to. Já miluju folklor, miluju moravské písničky a hlavně jsem ráda, že jsem si mohla zaspívat úplně nový písničky, které jsem vůbec neznala. Takže já jsem naprosto spokojená a teďka budu jenom zářit. Protože podobným způsobem pracuji v divadle, tak vlastně takové dílny mívám v divadle, ale na účastníky tohoto workshopu jsem daleko hodnější. Ráda zpívám si doma, zpívám si s dcerou, zpívám s kamarádama, pořád někde zpívám. A tak jsem chtěla zpívat s podvedením, s někým, kdo to umí, aby to hezky znělo na konci. Mám skvělý pocit, jako to je báječně, že lidi mají potřebu něco takového dělat. Není to, že jdou do práce za čárku, odspívat něco, ale jdou si zaspívat, protože prostě chtějí. To je paráda. Ti se ptají zborově, a dnešní odpovídá sólově. A ti zboro, ten zbor zase odpovídá. Ptá se, odpověď je Švarna hospodyňo, leluja, doma. Právě se mi moc líbí, že je to pro amatéry a není potřeba žádný velký hlasový zkušenosti, takže zpívám ráda, ale rozhodně nejsem školený zpívák. Mě tady těší spoustu věcí na dnešním workshopu. Jestli mě něco vyloženě pobavilo, já se bavím celou dobu, mě by to jinak nebavilo, kdyby mě to nebavilo. Líbila se mi moc, je to hodně živý, hodně rytmický, hodně veselý a přirozený.